Krmení ptáčátek pokračuje 30. ledna. Stíháme doplňovat krmítko. Za týden opět 5 kg slunečnice krmeno. A dnes se nám k sousedovi na zahradu přišla podívat návštěva. Máme tady nějakou hladovou semečku, evidentně je hodně krotká nebo plachá. Přišla si vyhrabat nějaký jablíčka. Dnes přichází až do vesnice. Tak nám pozdravuj v lese. Tak dnes v neděli 30. ledna k nám přišla na návštěvu k sousedovi na zahradu Srnka. Přišla si vyhrabat nějaký to jablíčko spod stromu. Hlad je asi už vyhání z lesa do vesnice najít si nějakou potravu. Hrabej. Toho sněhu tam je ještě hodně. Tak si chutná. Tohle loupežní kosák okamžitě využije příležitosti ukrást něco, co si srnka vyhrabe. Šikulka.